Především bych chtěl zdůraznit, že to je sport, že stane se prostě, měli smůlu jiný, měl jsem tu smůlu já. Bohužel ke konci mě ty zdravotní problémy trošičku opravdu dali stopku, ale musel jsem s tím obrovsky bojovat a najít zbytek sil vůbec na to, jakoby opravdu to dokončit, protože jako opravdu mě to zlikvidovalo úplně naplno, takže jsme tady. Já si myslím, že se nám trošku, jakoby, já se nechci pouštět do někoho objevňování něčeho, ale když by trošičku ten přístup těch kluků z té KTMky byl o něco lepší, tak jsme nemuseli mít tu největší ztrátu, která byla. Jsem z toho trošku smutný, ale zaplať pánbu, že mě to úplně jakoby nevyřadilo. Byl jsem opravdu už na hranici toho, že už jsem si říkal, tak tohle je ten konec, který neznám a tam jsem bojoval hodně s tou psychikou. Samozřejmě mě se končit nechce, já chci v tom pokračovat dál, ale v jaký roli, jak se vrátím na ten Dakar je ve Hvězdách, a protože vždycky to tak je, každý rok. No každopádně, já jsem si teď teprve zapnul telefon data a naskákalo mi tam různý ty přání, takže jako opravdu jim chci poděkovat, protože je to velká podpora, i když jsem nemohl jakoby to sledovat v závodě. Ale o to víc lepší to je, pohledí to, když člověk si to přečte pak na konci, že jsou tady lidi, kteří fandějí a kteří jsou srdcaři a praví přátelé. Dokázal jsem to. Dokázal jsem něco, o čem jsem vždycky snil, a sice až na podruhé, ale jsem strašně rád, že to včera tak dobře dopadlo a že jsem vyjel na tu cílovou rampu. Měl jsem technický problémy teda, vytekl pravdu. Jednou vytekli vidlice. Vytekli mi tlumiče a zrovna tak hloupě, že na začátku maratonské etapy, takže dva dny jsem měl bez tlumičů, ale jinak to bylo běžný, co jsem rozbil, tak Marek třeba spravoval, jo, ale nebylo to nic jako dramatického, motor fungoval, jakoby kola všechno v pořádku, tady v tom směru problém nebyl. Máš spočítané pády? Nemám, ani bych to nechtěl počítat, protože v tom písku jsem upadl vícekrát, ale jak říkám, no, vždycky jsem prostě tu motorku prostě zvedl a jel jsem dál, vůbec ani myšlenkou prostě jsem neuvažoval o tom, že by skončil závod nebo že by prostě skrečoval, ne. Co vzkážeš divákům a fanouškům? Určitě bych je chtěl pozdravit do České republiky a vím, že spoustu z nich mi drželo palce a vnímal jsem tu energii. Víš, jsme hrozně daleko od sebe, z České republiky, ale věděl jsem, že to dokážu a chtěl jsem to pro ně udělat. A samozřejmě bych chtěl pozdravit všechny fanoušky, všechny přátelé, lidi, který mám rád, domů, mámu, otce, bráchu, bez kterého bych tohle nedokázal, a samozřejmě moji velkou a krásnou rodinu. Pro mě velké díky Markovi Téglovi, který mi neskutečně pomohl a kolikrát motorku spravoval až do rána, nespal, když jsem to rozbil. Takže ještě jednou Marku velké díky, jsem moc rád, že jsem tě tady měl. Teď jsem nadšený a plný emocí z letošního Dakaru, takže jak přijdu domů, tak budu všechno rozebírat kolem co a jak a uvidíme, kterým směrem se vydáme, protože už před tímto Dakarem jsem trošku avizoval, že bych chtěl zkusit čtyřkolku. Takže uvidíme, co z toho vznikne, jestli motorka, čtyřkolka. Necháme se překvapit. Netušil jsem to na začátku, když jsme startovali tří, že vlastně dojedu jedinej. Takže je to parádní pocit. Od první etapy se pro mě vyvíjel už ne podle mých představ. Jo, už jsem udělal hned v první etapě chybu, utopil jsem čtyřkolku a pak se to vezlo další etapy a před poslední etapu až teprve jsem se zbavil technických potíží a jel jsem závod, jakoby jsem začal jít závod. A ani jsem si neuvědomoval, že to je prostě spousta kilometrů, já jsem akorát na to ráno vždycky v 5 hodin, že jo, sed nebo a přijížděl jsem někdy po 9. hodině, takže měl jsem toho opravdu někdy plný zuby. Takže Dakar vlastně začínal zhruba v nějaké nadmořské výšce 200 metrů, pak jsme se postupem času dopracovali až nad 5000, kde prostě jsme projížděli deštěm a i sněhem, teda, že sněžilo, a pak jsme se pohybovali zhruba 3 až 4 tisíce metrů, zhruba 5 dní, a to byly nejhorší chvíle taky té zkušenosti dakarské,
protože tam byly deště, zima byla, jo, takže to bylo opravdu náročné i na psychiku tady letos. S Pepou, vlastně jak už jsme jezdili prakticky celý rok, tak už jsme si předávali nějaké zkušenosti, co se týká vlastně jízdy v tomhle terénu a podobné věci. A hodně mi předal tady toho, co se týká vlastně zkušeností, jak se postaral techniku, co řešit v případě nějakých problémů, takže jsem si i na to vzpomněl, jo, když jsem prostě opravoval nádrž, jo, a takhle, takže jsem tam zastavil nějaký vesnici, hned jsem honil prostě nějaký místní lidi, jestli mi nepomůžou, a povedlo se to. Jsem rád, že mi fanoušci fandili a že jsem je nesklamal, že jsem je prostě ten svůj stroj dotáhl do cíle i sebe a byl jsem na té slavné rampě v Buenos Aires a hlavně bych chtěl pozdravit rodinu, která mě v tomhle hodně podporuje. A co Dakar 2018? Teď nevím, teď je to ve hvězdách. Dakar 2017 byl pro Bart Racing velmi úspěšný. Ze 4 závodníků jsme dokonce do cíle dotáhli 3, s tím, že bohužel Pepa Macháček měl nehodu, tak skončil v první části závodu, ale ostatní závodníky se nám úspěšně podařilo dotáhnout do cíle, za což jsem hrozně rád. Tak nejhorší a nejlepší okamžik se pojí vlastně s jednou částí závodu, zhruba uprostřed, kde vlastně došlo k tomu, že před bivakem Saltě se sesula komunikace, vlastně záplavy vlastně zničily vlastně jedinou příjezdovou komunikaci do Salty, a jak závodníci, tak asistenční vozy museli improvizovat a řešit, jak se dostanou vlastně do další části závodu, a v té situaci došlo k tomu, že naši závodníci, jsme jich neměli žádné informace, kde jsou, jak se nacházejí, kam vlastně dojedou, kde se pohybujou, a byla určitá obava, abychom se všichni sešli vlastně naspátek v dalším bivaku, ale nakonec všechno dobře dopadlo a vlastně druhý den ráno jsme se tam postupně všichni jakoby scházeli, ale pro mě to bylo vlastně velmi nepříjemné, že jsem nevěděl, kde kdo je, jak se vrátí a podobně. Zaslechl jsem tady hodně hlasů, že by chtěli, aby se Dakar příště jezdil třeba v Africe, na poušti, ale jako za mě je to jednotvárný, je to jenom poušť a 14 dní jenom v poušti je fajn, ale není to tak jako zábavný, není to tak zajímavý, není to tak zajímavý jako tady. Tady ať mám poušť, ať mám hory, ať mám záplavy, ať mám řeky, ať mám brody, ať mám trvalý deště. Je to hrozně zajímavé, že vysoká atmosférická věžka, ono to hodně stěžuje tu soutěž, hodně to komplikuje situace jakoby jak těm závodníkům, tak vlastně celým týmům, ale o tom to je, ten Dakar je nejtěžší závod a vlastně musí s ním počítat, na druhou stranu jsou ty podmínky všechny pro všechny úplně stejné. Děkujeme za vaši podporu, za vaše fandění, za vaše sledování a i za vaše ohlasy. Kdo neskáče, nejdíže, hop, hop, hop.